Jádro Pyrenejského poloostrova tvoří náhorní plošina Meseta, prochází ji Kastilské pohoří. Musetu obklopují masívy jako Kantberské pohoří, Iberské pohoří a Sierra Morena. Na jihu se táhne Betická kordilera s nejvyššími vrcholy v masívu Sierra Nevada. Na severu se tyčí Pyreneje. Na severu Itálie se rozkládají Alpy, jejich součástí jsou turisticky vyhledávané Dolomity. Napříč prochází Apeniny. K dalším významným pohořím patří Pindos a Dinárské hory, které se člení na řadu dílčích pohoří, například Dinara, Velebit, Veliká kapela, Prokletie, Durmitor a další. Nejvýznamnější jihoevropskou nížinou je Pátská nížina.